Zástupce ředitele Mělnického gymnázia Milan Švajštyl je lídrem TOP 09 na Mělníku. Co by chtěl tento kandidát na starostu ve městě například změnit a co říká o týmu svých spolupracovníků? Když se tak dívám na tu mělnickou radnici, je hezky opravená, ale myslíme si, že by bylo taky zapotřebí trošku modernizovat zevnitř z hlediska její funkce. Není třeba toho moc vymýšlet. V celé řadě měst už radnice fungují efektivně, takže občanům i úředníkům šetří nervy a čas. Opravuje se, to je dobře. O městský majetek je třeba pečovat. Ale jak to bylo s výběrovým řízením? To už se asi nedovíme. My budeme dávat všechna výběrová řízení na internet, tak abyste od začátku do konce mohli sledovat, jak to probíhá. A nejenom to, uvidíte tam i jednání zastupitelstva, abyste věděli, kdo co říká a hlavně, jak kdo hlasuje. Mělník by měl být městem historie, živé kultury a měl by nabízet něco i dalším generacím. Už dnes je plný aktivních lidí, včetně sportovců, kteří ho reprezentují v mnoha odvětvích, na venkovních hřištích, v halách nebo i na vodě. Kdo si hraje nebo sportuje, ten nezlobí. A proto my budeme podporovat rozvoj sportu, především mládežnického na Mělníku, ať už je to veslování, volejbal, fotbal, cokoliv jiného. Co se týče našich kandidátů, už teď pracujeme jako tým a proto nás volte jako tým. Protože když zvolíte jednoho svého oblíbence, on tam zůstane sám jako tehle ten kámen a nedokáže nic. Kdežto když nás budete volit jako tým, budeme v prosazování našeho programu pevný jako tahle stěna. Jak říká pan Karel Schwarzenberg, máme příležitost v současné době leco změnit a ta příležitost se nemusí hned tak opakovat. Naši předci nám pro ten Mělník našli příjemné, nádherné místo na soutoku Labe a Vltavy. Když vy nám teď dáte příležitost, abychom ovlivňovali dění na Mělnické radnici, my se budeme snažit, aby i dnes byl Mělník příjemným městem pro život víc, než si myslíte.